Lešku! Pojď dolů. Pojď nahoru. A jak? Podej mi ruku. Ještě kousek. Yeah. Podívej. Yeah. Lešku. Jolano! Jolano! Tatínek. Skákej. Jolano! Jolano! Okamžitě domů. A ty, s tebou si to ještě vyřídím. Ani groš ode mě neuvidíš. Ani groš. Ale tatínku, jak to? Vždyť Lešek už skoro měsíc. Ty tady plete hlavu, místo aby se staral o práci. Mě nikdo hlavu neplete. Já mám Leška ráda. Ale, tak on to nakonec není zahradník, ale ženich. Totiž, kdybyste se nezlobil, Jolanka je nejlepší děvče na světě a já ji mám moc rád. A kdybyste dovolil, přišel bych požádat o její ruku. To můžeš. A třeba hned zítra. Ale s briliantovým zásnubním prstínkem, jak se na nápadníka jediné dcery váženého obchodníka patří. Rozuměl jsi? A ty domů. Lešku, no tak vidíš, a já vůbec nedoufala. V co jsi nedoufala? Kde bych já vzal briliantový prsten? Tvůj otec mě právě se vší vznešeností vyhodil, rozumíš? Lešku! Jeden prvíte. Ještě jednu? Jo. Tak, tady to máme. Ještě nějaké přání? Až budu něco chtít, tak tě zavolám. Mně bys sklenici vína neobjednal? Nech mě na pokoji. Já vím. Říkáš si. Žízeň může dědek uhasit i vodou ze studánky. Nemáš aspoň kousek chleba? Sakra, jdi k čertu, dědku. Bravo, mám z tebe opravdu radost, Lešku. Vy... kdo jste? Můžeš mi dál tykat. Jsem tvůj přítel. Hospodo! Džbánek nejlepšího vína. Můžu tě pozvat? Nemyslel jsem to tak. Ne, neumlouvej se. Všechno je v pořádku. Chválím ti, že nevěříš kdejakému otrapovi, který tě přijde požádat o pomoc. Nakonec se ukáže, že má v kapse víc než ty. Tak. Na nešťastnou lásku. Co ty víš? Všechno. Hlavně vím, jak může získat krásný zásnubní prsten pro svoji nevěstu Jolanku. Je to docela jednoduché. Když se tímhle pírkem dotkneš kterýchkoliv dveří, všechny se před tebou otevřou. Vezmi si to pírko. Je tvoje. Nechci. Vím, kdo jsi, a vím taky, co za svoji pomoc budeš žádat. Je hrozné, jaké hlouposti si vy lidé o nás vymýšlíte. Úpisy psané krví a podobné nesmysly. Nic takového peklo nepotřebuje. My jenom nabízíme pomoc. Jak ji využijete, to už je vaše věc. Takže ty za to pírko nic nechceš? Nic. Vezmi si ho. Dělej si s ním, co chceš. Přeju ti hodně štěstí.
odpusť. Zapomněl jsem na útrat. Byl jsi můj host. Moje nejúctivější poklona, vzácné dámy. Vybrali jste dobře. Stavíme se ještě příští týden podívat se na ty náušnice. Budu se těšit. My taky. Ruku líbám. Služební, prosím. Je tu někdo? Asi nějaká myška. Ta můj trezor neprokouše. Co to? Služebnictvo nepořádné. Vaše veličenstvo, nedopustte, aby ve vašem království zavládla zvůle a bezpráví. Aby se vaši poddaní museli bát o svůj majetek i život. Život? Jestli jsem dobře rozuměl, tak ti zloděj ukradl jen jeden prsten. Ano, vaše veličenstvo, ale velice drahocenný prsten. A kdyby svůj majetek hájil, kdo ví, zda bych nepřišel i o život. Takže by si chtěl, aby tvůj majetek hájila královská garda. Dobře, budu o tom uvažovat. Nejponiženější díky. Spoléhám na vaši moudrost a laskavost. Služebník. Ale stejně, je to divný zloděj. Z celého zlatinského krámu ukradne jen jeden prsten a všechno ostatní tam nechá. Chtěl bych ho poznat. No, to ani neříkejte, veličenstvo. Královský poklad by mohl takového pobertu přilákat. Předpokládám, že královský poklad je dobře střežen. Jistě. Ale chtěl bych se postarat i o vaši bezpečnost. Když sám po večerech vycházíte do města, měl by vás někdo doprovázet. Třeba ty? A čtyři pozuby ozbrojené stráže? Tak. To můžu rovnou zůstat doma. To by bylo vůbec nejlepší. A měli by se zesílit stráže u brány.
Víš co? Nech všechno při starém. Hm? Jak si přejete, veličenstvo? Lešku, kde jsi vzal ten prsten? Lešek je šikovný mládenec a dokázal, že tě má opravdu rád. Teď snad konečně věříte, že se mnou Jolanka bude šťastná. No, může být a taky nemusí. Věřím, že se o to budeš poctivě snažit. Ale snaha ještě není všechno, právě tak jako láska. Ale tatínku slíbil si přece... Slíbil a slib taky splním. Lešek se stane mým zetěm. A taky společníkem v obchodě. Ale jako společník musí přinést svůj podíl. Myslím, že 10 000 dukátů. 10 000 dukátů? Však ty už si nějak poradíš. Tatínku, já nechci ani šperky, ani peníze. A vezmu si Leška za muže třeba proti tvojí vůli. Ale proč křičíš, dcerunko? Samozřejmě, že si vezmeš Leška, vždyť já souhlasím. Ale až přinese 10 000 dukátů. Aby to čert spral. Volal jsi mě, Lešku. Co ty tady děláš? Zmiz. Pírko už nemám a nové nechci. Krást už nebudu. Kdo říká, že ty peníze ukradneš? Ty si je půjčí. A zase vrátí, až budeš mít. V královské pokladnici je nikdo postrádat nebude. V královské pokladnici? Ne. A jdi pryč. Jak myslíš? Chudák Jolanka. Ale kdyby jsi to rozmyslel? Tohle ti pomůže. Nic za to nechceme. Cestu do pekla si totiž najde každý sám. Nám stačí jen otevřít bránu. Stoj! Nebo střelím! Počkej, Huberte, to jsem já. Veličenstvo, já vás jednou opravdu střelím a budu mít malér. No, to budeš. Nikdy jsem nerozkázal bránit královská jablka a blumy se zbraní v ruce. Já se vám divím, veličenstvo. Když už chcete jít večer mirmomocí do města, proč nejdete hlavní bránou? Hrozně rád lezu přes zeď. Tak dobrou noc, Huberte. Já ho jednou opravdu picnu a bude klid. Kruci písek. Kde je ta čepice? To jste vy? Veličenstvo! Já už mám asi mít děň. Jak se ti líbí moje nové šaty? Kolik stály? Záleží na tom. Tebe peníze sice nezajímají, za to je rozhazuješ plnými hrstmi.
V královské pokladnici je peněz dost a dost. A ty máš královu naprostou důvěru. Královská pokladnice není bezedná. Kdyby přišlo nějaké nenadále vydání, třeba kdyby se král chtěl ženit, no taková svatba a stojí spoustu peněz. To je pravda, pohřeb by byl levnější. Buď ticho! Kdyby tě někdo slyšel. Prosím tě, přestaň se klepat strachy. A neříkej, že jsi o tom sám nepřemýšlel. Jsi přece králův příbuzný. Koruna by tě slušela. Měli bychom pozvat krále co nejdřív na večeři. Podáme mu dobré víno. Lepší bude uspořádat ples. Na maškarním bále se může přihodit ledacos. To byl jen vítr. Jo. Promiň, neviděl jsem tě. Vlastně, co tady děláš? No, to bych se mohl zrovna tak dobře zeptat já tebe. To máš pravdu. Ale nezdá se mi, že bys měl zrovna bohatý lup. Kamaráde, já vyslechnul něco tak hroznýho, že mě na královskou pokladnu přešla chuť. Na královskou pokladnu? No ne. A co jsi slyšel tak hrozného? Pšš. Tady jde o krk. Tobě. To taky. Ale hlavně králi. Králi. Pšš. Je tu někdo? Vážně nevím, co mám dělat. Když budu krále varovat, musím mu říct, proč jsem byl v paláci. Víš, co by mě zajímalo? Jak ses tam vůbec přes všechny ty stráže dostal? Dávej pozor. Paráda. Pro zloděje je přímo neocenitelná. Nejsem zloděj. Jsem zahradník. A do zámecké zahrady ses přišel podívat, jestli tam mají dobře posekaný trávník, co? Jestli chceš, tak ti tu čepici dám. Žádné štěstí mi nepřinesla. Tohle je opravdu vzácný dar. Děkuji ti. Nemám, čím bych se ti odvděčil. Ale víš co? Vezmi si moji čepici, třeba se ti bude hodit. Doufám, že v téhle šlamastice nepřijdu o hlavu. A ty si na tu svoji dej taky pozor. Pak by nám byly čepice na nic. Neboj. Já si s tvým dárkem dobře poradím. A věřím, že se ještě potkáme. Hej, Hostinský, kde vězíš? Mám prázdnou sklenici. No. Já se ti vážně divím. Jen hlupák může vyměnit kouzelnou čepici za tohle. To si zase ty. Vždy k tvým službám. Jdi pryč. No ale prosím tě, kdybych na tebe nedával pozor, už bys byl dávno ve vězení. Přijdeš do hospody a začneš vykládat, jak šel krás do královského paláce. Kdybych nestrčil Hostinského do sklepa, už by dávno běžel prostá. Hej! Hospodo! Hospodo, nalej nám něco. Služebníček. Tak, jednou. Flešku.
příteli. Vždycky ti rád pomůžu. Já nechci, abys mi pomáhal. Abys viděl, že jsem opravdu tvůj přítel, tady je těch 10 000 dukátů. Aby ses mohl oženit se svojí Jolankou. Buďte spolu šťastní. A na tu hloupou příhodu v královském paláci zapomeň. Snad bys nechtěl říct králi o nebezpečí, kterému hrozí. Ani tě k němu nepustí. A když? Tak ti neuvěří. To víš, slovo zloděje je proti slovu urozeného pána. Běž za Jolankou. Ano, půjdu za Jolankou. A všechno jí řeknu. To, abych tam byl dřív než on. Přeju dobrý večer. Nelekejte se. Jsem Leškův přítel. Stalo se mu něco? Ne, je živ a zdrav. Dokonce získal těch 10 000 dukátů, které žádal od ženicha váš pan otec. Takže nic nestojí v cestě vašemu štěstí. Jak těm penězům přišel? Záleží na tom? Mně na tom záleží. No dobrá. Když to tedy chcete vědět, pro ty peníze si Lešek zašel do královské pokladnice. Nelekejte se. Nikdo ho přitom neviděl ani neslyšel. Ale on zaslechl něco, co slyšet neměl. Co? Když se tiše plížil chodbami královského paláce, zaslechl velice tajný rozhovor. Jaký rozhovor? Tak přece mluvte. První rádce a jeho žena se domlouvali, jak se zbavit mladého krále. V sobotu bude maškarní bál. A v poháru, kterým král připije na zdraví svých hostí, bude jed. To je hrozné. Musíme krále varovat. Kdo by ho měl varovat? Lešek? Když to udělá, vystaví se sám smrtelnému nebezpečí. Ano, bude muset králi říct, kdy a kde ten rozhovor slyšel. Přesně tak. Jsem rád, že to chápete. Nedovolte Leškovi, aby dával v sázku svůj život a vaše štěstí. Já už budu muset jít. Počkejte. Lešek tu bude každým okamžikem. Nebudu rušit vaše šťastné shledání. Ještě nespíš, Jolanko. Mám pro tebe náramné překvapení. Jsme pozváni do královského paláce na ples. To je velká čest, dcerunko. Bude tam plno urozených pánů. Půjdu ráda. Ale s Leškem. Co se tady kradeš jako zloděj? Nebo mi snad neseš dukátky? To ne, ale musím mluvit s Jolankou. Tak nemáš peníze.
kde bych já vzal 10 000 dukátů? Třeba tam, kde si vzal i brilliantový prsten. Ven z mé zahrady! A jestli se tu ještě objevíš, zavolám na tebe Byřice! Prosím tě, netvar se jako umučení. Co by jiná za to dala, jít na dvorní ples? Jen ty šaty, co mě stály peněz? Ale sluší ti. Vypadáš opravdu jako královna noci. A nevyhlížej pořád z toho okna. Ten tvůj Lešek nepřijde. Kdo ví, kde mu je konec? Nevyhlížím Leška. Dívám se, jestli už jede Kočár. Neboj se, Kočár tu bude co nevidět. Přijedeme včas. Musíme přijet včas. Mohu vás požádat o tanec, krásná masko. Nevím, jestli se sluší, aby dáma tancovala s myslivcem. Ale co když se pod maskou skrývá sám král? Je vidět, že jste na dvorním maškarním plese poprvé. Jinak byste totiž musel vědět, že král masku nikdy nenosí. Neříkejte. Ale do města prý často chodí v přestrojení, aby slyšel, co si lidé o něm povídají. A na maškarním plese mu zase lidé skrytí za maskou mohou bez obav říci své stížnosti a prosby, které by se mu jinak říct neodvážili. Odvážný král, který chce slyšet, co si lidé o něm myslí. Toho přejde. Je ještě mladý. Vy ne? No dovolte. Máš opravdu krásnou masku, i když trochu nezvyklou na královském plese. Co tady děláš? Bavím se. Co tady děláš ty? Přišel z krále varovat? Ano. Chválihodný úmysl. Jen abys to stihnul včas. Ta dívka v modrých šatech, to je snad královna noci. Nebo večernice. No to je přece Jolanka. Koukám, že milující srdce vidí i pod masku. Ale proč je tady? Proč lidé chodí na ples? Přišla si zatancovat. Dovolíš, abych ji vyzval k tanci? No to si zkus. Král přichází. Přece jeho veličenstvo vydechnout. Děkuju ti.
Málem mě utancovali. Trochu vína, veličenstvo? Nalej mi. Odpusťte, veličenstvo. Nezlobte se, prosím. Ale jak bych se mohl zlobit na tak krásnou dívku? Moc mě to mrzí. Opravdu se nic nestalo. Vím, že jsem příliš smělá, veličenstvo, ale dokažte mi, že se nezlobíte a zatančete se se mnou. Jeho veličenstvo si musí odpočinout. Přineste nové víno. Veličenstvo, musím s vámi nutně mluvit. Je to otázka života a smrti. Nesmíte se přepínat, veličenstvo. Odpočinu si chvíli v zahradě. Byl čert dlužen. Co může od krále chtít? To, co mi tu vykládáte, zní naprosto neuvěřitelně. Ale rádce a jeho žena se opravdu domlouvali, jak vás provodí ze světa. Chtěli něco nasypat do vína. Což o to tomu bych docela věřil. Ale nemohu uvěřit, že vy jste vnikla do paláce a chtěla vyloupit královskou pokladnici. A proč bych vám to jinak říkala, veličenstvo? Věřte mi. Pak ovšem jistě chápete, že mi nezbývá nic jiného, než zavolat stráž a dát vás odvést do vězení. Ne, Jolanka je nevinná. To já jsem chtěl ukrást peníze z královské pokladnice. Lešku, za všechno můžu já, veličenstvo. No tak se dohodněte, kdo z vás to byl. Nebo jste tu byli spolu? Ne, byl jsem tu sám. V královském paláci ano, ale tady, v zahradě, si potkal druhého zloděje a vyměnil si s ním čepici. Veličenstvo. Můj život je ve vašich rukách. I můj život byl ve tvých rukách. Vstáň. Odpouštím ti. Ale musíš si to odpuštění ještě zasloužit. Na co čekáš? Až se král vrátí ze zahrady, určitě si dá pohár vína. Co když nabídne číši některé své tanečnici? Už není naše starost. Pojď, zatančíme si. Bude lepší, když mu tenhle pohár naleje někdo jiný. Víno. A tady jste. Přejete si, veličenstvo? Nic, jenom nerad piju sám. Chlapče, nalej víno pro mého věrného rádce a jeho milou ženu. Nalej a napij se také. Dovolte, abych připil na vaše zdraví, veličenstvo.
Ať žije král. Proč nepijete? Vy nechcete pít na moje zdraví? Já, veličenstvo... Mé ženě zakázal lékař pít víno, veličenstvo. Ale ty, pokud vím, ho piješ rád. No. Nebo tobě víno také nesvědčí? Jsi celý bledý a to z poháru jen smočil rty? Chlapče, co je s tebou? To víno bylo otrávené. On naléval a jestli něco přihodil do poháru. Otrávil víno a pak se sám první napil? Nic jiného mu nezbývalo, když nechtěl vyvolat podezření. Zatímco vy dva se radši necháte obvinit z královraždy, než abyste se napil. Ne, ne, veličenstvo! Ne! Nemusíte se bát o můj život. Tohle víno bylo v pořádku. To, které jste vy dva pro mě přichystali, jsem nalil tamhle do té vás. Veličenstvo. Milost. Slitujte se. Veličenstvo. Já se přimlouvám, veličenstvo, abyste ušetřil Katovi práci. O ty dva já už se postarám. Kdo jsi? Rybář, veličenstvo. Rybář, který políčil na jednu rybku a jiné dvě mu uvízly v síti. Nerozumím ti. Ale ty mi rozumíš, viď, příteli? Na tebe jsem promarnil příliš mnoho času. Stejně jsi mi unikl. A tihle dva, bez mého přičinění, si našli cestu do pekel. Neboj se, Jolanko. Všechno je v pořádku. Ano. Všechno dobře dopadlo. Ale nebýt tady Jolanky. To je moje dcera, veličenstvo. Mohu ti jen závidět. Taková dcera je nad všechny poklady světa. Jolanko, vyslov jakékoliv přání a já ti slibuju, že bude v zápětí splněno. Mám jediné přání, veličenstvo. Chci se provdat za Leška. Neposlouchejte jí, veličenstvo. Nemá z toho rozum. Dejte jí čas na rozmyšlenou. Zítra ráno vám povíme. Jolanka už své přání vyslovila. Ale i já si myslím, že její statečnost, poctivost a skromnost musí být královsky odměněna. Jolanko, dávám tě za muže vrchního správce všech královských zahrad a parků. Dovolte, abych se té odměny vzdala, veličenstvo. Já se nechci provdat za vrchního správce všech královských zahrad a parků. Ani v případě, že tím správcem bude tady Lešek? Veličenstvo, děkujeme za milost, kterou jste nám ve své nesmírné moudrosti a nedozírné laskavosti. Tobě jsem žádnou milost neprokázal. A tihle dva ještě neřekli své ano. No. Buďte spolu šťastní. Já vám přeju všechno nejlepší. Ale abych nezapomněl, veličenstvo, prosil bych tu čepičku, kterou jste si s Leškem vyměnil. Jednak patří peklu a pak příležitost dělá zloděj. Thank you.
Alešku. Pojď dolů. Pojď nahoru. A jak? Podej mi ruku. Ještě kousek. Yeah. Podívej. Yeah. Lešku. Jolano! Jolano! Tatínek. Yeah. Skákej. Jolano! Jolano! Okamžitě domů. A ty, s tebou si to ještě vyřídím. Ani groš ode mě neuvidíš. Ani groš. Ale tatínku, jak to? Vždyť Lešek už skoro měsíc. Ty tady plete hlavu, místo aby se staral o práci. Mě nikdo hlavou neplete. Já mám Leška ráda. Ale, tak on to nakonec není zahradník, ale ženich. Totiž, kdybyste se nezlobil, Jolanka je nejlepší děvče na světě a já ji mám moc rád. A kdybyste dovolil, přišel bych požádat o její ruku. To můžeš. A třeba hned zítra. Ale s briliantovým zásnubním prstínkem. Jak se na nápadníka jediné dcery váženého obchodníka patří. Rozuměl jsi? A ty domů. Lešku, no tak vidíš, a já vůbec nedoufala. V co jsi nedoufala? Kde bych já vzal briliantový prsten? Tvůj otec mě právě se vším vznešeností vyhodil, rozumíš? Lešku! Jeden prvíte. Ještě jednu? Jo. Tak, tady to máme. Ještě nějaké přání? Až budu něco chtít, tak tě zavolám. Mně by sklenici vína neobjednal? Nech mě na pokoji. Já vím. Říkáš si. Žízeň může dědek uhasit i vodou ze studánky. Nemáš aspoň kousek chleba? Sakra, dík čertu, dětku. Bravo, mám z tebe opravdu radost, Lešku. Vy... kdo jste? Můžeš mi dál tykat. Jsem tvůj přítel. Hospodo! Džbánek nejlepšího vína. Můžu tě pozvat? Nemyslel jsem to tak. Ne, neumlouvej se. Všechno je v pořádku. Chválím ti, že nevěříš kdejakému otrapovi, který tě přijde požádat o pomoc. Nakonec se ukáže, že má v kapse víc než ty. Tak. Na nešťastnou lásku. Co ty víš? Všechno. Hlavně vím, jak může získat krásný zásnubní prsten pro svoji nevěstu Jolanku. Je to docela jednoduché. Když se tímhle pírkem dotkneš kterýchkoliv dveří, všechny se před tebou otevřou. Vezmi si to pírko. Je tvoje. Nechci. Vím, kdo jsi, a vím taky, co za svoji pomoc budeš žádat. Je hrozné, jaké hlouposti si vy lidé o nás vymýšlíte. Úpisy psané krví a podobné nesmysly. Nic takového peklo nepotřebuje. My jenom nabízíme pomoc. Jak ji využijete, to už je vaše věc. Takže ty za to pírko nic nechceš? Nic. Vezmi si ho. Dělej si s ním, co chceš. Přeju ti hodně štěstí.
Odpusť. Zapomněl jsem na útrat. Byl jsi můj host? Moje nejúctivější poklona, vzácné dámy. Vybrali jste dobře. Stavíme se ještě příští týden podívat se na ty náušnice. Budu se těšit. My taky. Ruku líbám. Služební, prosím. Je tu někdo? Asi nějaká myška. Ta můj trezor neprokouše. Co je to? Služebnictvo nepořádné. Vaše veličenstvo, nedopustte, aby ve vašem království zavládla zvůle a bezpráví, aby se vaši poddaní museli bát o svůj majetek i život. Život? Jestli jsem dobře rozuměl, tak ti zloděj ukradl jen jeden prsten. Ano, vaše veličenstvo, ale velice drahocenný prsten. A kdyby svůj majetek hájil, kdo ví, zda bych nepřišel i o život. Takže by si chtěl, aby tvůj majetek hájila královská garda. Dobře, budu o tom uvažovat. Nejponiženější díky spoléhám na vaši moudrost a laskavost, služebník. Ale stejně, je to divný zloděj. Z celého zlatnického krámu ukradne jen jeden prsten a všechno ostatní tam nechá. Chtěl bych ho poznat. No, to ani neříkejte, veličenstvo! Královský poklad by mohl takového pobertu přilákat. Předpokládám, že královský poklad je dobře střežen. Jistě. Ale chtěl bych se postarat i o vaši bezpečnost. Když sám po večerech vycházíte do města, měl by vás někdo doprovázet. Třeba ty? A čtyři pozuby ozbrojené stráže? Tak. To můžu rovnou zůstat doma. To by bylo vůbec nejlepší. A měli by se zesílit stráže u brány.
Víš co? Nech všechno při starém. Hm? Jak si přejete, veličenstvo? Lešku, kde jsi vzal ten prsten? Lešek je šikovný mládenec a dokázal, že tě má opravdu rád. Teď snad konečně věříte, že se mnou Jolanka bude šťastná. No, může být a taky nemusí. Věřím, že se o to budeš poctivě snažit. Ale snaha ještě není všechno, právě tak jako láska. Ale tatínku slíbil si přece... Slíbil a...